257-400-888, to je telefonní číslo sem k nám do studia Evropy 2. Haló, Petr Ondra, kdo je tam? Haló, slyšíme se? To je pan prezident, haló? Pane prezidente. Ano, pan prezident Miloš Zeman. No jo. Dobrý večer. Tak pane prezidente, všechno nejlepší k svátku, to jsme rádi, že zrovna dneska jste se dovolal. Gratulujeme. Já vám děkuji a já jsem taky rád, že jsem se k vám dovolal na Evropu 2. Jo, no. Pane prezidente, my jsme na vás na začátku vysílání už vzpomínali. Já jsem to slyšel, kluci. Jsme rádi, že i přesto jste nezanevřel a zavolal. Co bychom vám tak mohli k svátku zahrát? Já vím. Pane prezidente, co kdybychom zahráli Dana Hůlku? No, Dana Hůlku od jisté doby už neposlouchám. Mými oblíbenými českými umělci je teď Michal David a Helenka Vondráčková. Ale ze zahraničních umělců to byla vždycky moje oblíbená skupina ABBA, jo? Aha, no. ABBA. Tak to asi vám můžeme zahrát, ABBA, to není problém. Dáme pro vás Dancing Queen, že byste si zatrsal. No, já zavolám Ivanku a snad si se mnou zatančí, jo? No. Děkujeme za telefonát, vážíme si toho, pane prezidente, a jenom pro vás to rozjíždí. Pojď. Jo. Jo, tak gratulujeme. Děkuji. Všechno nejlepší k svátku. A pane prezidente, abychom věděli, vy posloucháte pravidelně? No, většinou až po své pracovní době, jinak jsem velmi vytížený, jo? Jo, to chápem. No, děkujeme moc, mějte se hezky, hodně zdraví. Já děkuji, nashledanou. Tak vidíš to, jsme pod drobnohledem, kamaráde. No, to jsme mu to nandali. Feel the
bylo speciální přání tady u nás na Evropě 2. Přál si to pan prezident. Normálně si zavolal, tak budeť by nemá svátek, my jsme mu už blahopřáli. Poslouchá, zavolal, tak jsme mu rádi zahráli. Přece jenom prezident je prezident, to je snad.